Ten drop, jakoby, kam budou padat Ondro. Aha, je, yeah. Ne. Ondři! Ty jsi kreten. Ty jsi kreten. Ach jo, já jsem měl 33 levelů, to krtavé. Já jsem už nemáš. Já teď mám 8, no, jakoby. Máš to co? Nakrát ne, ty vole. To mě poser. Hej hoši. Ty prebouchni. Kámo, teď tady máme, no, nebo. Já tě portnu. Takže to musíš napsat. Pojďte vy zmrzdě. Nejdřív svoje nebo tvoje jméno? Okay, bouchni, bouchni, bouchni. Tvoje, jako by vydám. Ty debil. On se portnu na mě. Já jsem zmrzdě. To jsi dělal ty, Kamila. Prej, Tomáš, mám dát nejdřív svoje nebo jeho jméno? Svoje. Jsi mrtka. Nice. To co tady za stavby? Nice. Jakoby autorem domečku jsem já a zbytek udělal vaše víceméně. Kromě tady tý nevkusný sloupoviny. To je taky moje. Kámo, to potom přestavím do věže, vole, a seru na to. Jo, nic jo, to moc přesnost, Ondro. No, nic moc. Ale na, vem si hlínu. Nevycraftíme prostě ten, hey. Tak a nevědem to tady to, ať to nemusím rozklopávat rukou. Hej, Ondro, kámo, půjč mi je to. Ty jsi píča! Jdu si pro věci. Ne, ty vole, debil, neber mě. Jak, kámo, lidi tam plný barák věcí, kámo, že jsi to vycraftit. Nebo dostaneš ban. Kde se střelil Tomáš? Já ne? Ale chápeš, ty za ty levely, ty jsi debil, vole. Ema, ne, sklidni ten slovník. Jirka, co jsi udělal? Koko, dva, bebej. Já jsem neudělal nic. Prosím tě. Mere, co děláte, to udělal Ondřej, debilové. Jak já, vole. Já si myslím, no, ty jsi měl luk. Ty si sem přijdeš. Ty debile jeden. Ty jsi úplně zmrt, Ondro. Ty zmrde jeden. Ondřejovský. Jo, fakt. Zmrde. Ty jsi fakt kurva, Ondro. Hej, ty jsi zmrt. Tak jako by dík, no, měl jsem už 15 sabů, ale kurva. Jo. Hej, no, ale Ondro, portneš mě. Kvůli ničí chobě. Ne, na zdravu. Já říkám Ondro, vole. Neportuj toho zmrde, no. Já musím vidět opatky. Jo, tak jo, tak jako by jo, no. Tak vlastně za to můžu já, tak jo. No dobrý, a domyšlel ho ten krompáč. Co jsi říkal? Někdo šlo ho dělat, on ten krompáč. Jirko, dlouhý, to je moc. Já ho nemám, chápeš to? Tak jsi tam byl. Já jsem chcípnul ty kriple jeden. A kde jsi chcípnul? Kvůli Kamilovi. To se zeptej Kamila, vole, proč je idiot? A já jsem ti nic nevzdal. Ne. Ne, špatně, špatně, ještě jeden. Ty jsi píča!